Tak Aňo, jsi hráčka ITS Tennis Centra. Jak už dlouho tady trénuješ? Možná, že s pauzou jsem už tady 2 roky. A jak jsi tady spokojená, jak se ti tady líbí? Líbí se mi tady moc, trenéři jsou moc dobří a zázemí je taky moc hezký, takže cítím se tady fakt moc dobře, jako skoro jako doma. A jak se těšíš na turnaj? Těším se moc, protože dostávám divokou kartu do hlavnej soutěži, takže je to pro mě velká šansa. Takže doufám, že dopadne to dobře, že zahraju dobrý zápas. A jaký je tvůj dosavadní největší úspěch? A největší úspěch si myslím, že to bylo semifinále turnaju 50 000 a vyhrání dvou turnají 25 000. No i myslím taky vyhrání jedného kola v kvalifikaci na Wimbledoně. A kolikátá jsi v žebříčku? A teď jsem kolem 800, ale jsem teď nehrála tento sezon moc turnajů a nejlepší žebříček jsem měla 180. A jaké jsou tvoje cíle pro tento turnaj a vůbec po zbytek sezóny? Cíl na ten turnaj mám, abych zahrála dobrý zápas a doufám, že aspoň ten jeden meč můžu vyhrát. A na konec tego sezonu bych chtěla fakt postoupit hodně na žebříčku, protože teď jsem moc nízko, takže myslím tak kolem 300 nebo 200. Určitě si hrála na spoustu turnajích ve světě. Jak bys srovnala ITS Tennis Centrum s jinými centry? Jo, hrála jsem v hodně městech. ITS Omega Center jako akademii areál je fakt moc hezký. Je tady mokrá zóna, v které se vždycky můžu zregenerovat po zápasách, takže tak pěkný. Centrum bylo jenom možno zrovnat jenom s centrum na US Open, to je jako už skoro nejlepší centrum na světě.